tak já doufám, že to bude dobrý hokej, jako byl, když si pamatuju, tenkrát, když byla stávka, tak bylo, jsme hráli výborný hokej a i teď, vlastně, když ta půl sezóny se nehrálo finál, tak jsme tady, já si myslím, že zápasy byly ve výborném tempu a doufám, že budeme hrát o ty lepší příčky, že když se hraje nahoře, tak je to určitě daleko veselější pro všechny a cíle jsou vždycky vysoký, no a tak určitě chceme hrát na špici a určitě to bude těžký, v posledních letech se ta liga hrozně vyrovnala, tak uvidíme, jak to dopadne. Kladno mi dalo do smlouvy to, že když bude nabídka se NHL, takže můžu kdykoliv odejít, což v Rusku určitě by to nebylo. Jednoznačně svýma ofenzivníma schopnostma. Někdo říká, že toho poslední dobu moc neodehrál. To je asi pravda, ale Tomáš tady ty schopnosti nikde nestratil a jsem přesvědčený, že jednoznačně tady bude prokazovat u nás taky. Jedno jméno, který už tady na Kladně párkrát bylo, tak očekávat můžeme. Nejsme v tuhle chvíli schopný říct přesný termín, ale někde na přelomu září, října by se měl k týmu připojit ještě Honza Hlaváč, který zatím z rodinných důvodů musí být v Americe, ale věříme, že přejde co nejdřív.